a ne, já to takhle nechci. To pořád stejné. Na zámku nedáš. A za klíčem to je takhle dá pro malé děti. A ty šaty, ty jsou taky příšerné. Nic nového. Žádná inovace. Nuda. Babeto? Babeto? Babeto, pojď sem. Ano, princezno, už běžím, co se stalo? Je tady hrozná nuda. Oh. Vymysli něco. Já? Už vím. Chci nové šaty. No podívej se na tady ty. Ty tu stalo na oce. Ale princezno, přece to nemůže být tak zlé. Já mám nápad. Co kdyby jsme z těchto těch šatů udělali modernější? No, můžeme je třeba zkrátit, tady přišít nějaký kanírek a tady to můžeme odpárat. Ha, no to by bylo, aby vám to neslušelo. Ne, budeš hezky zabitnout švadlenou a přineseš mi všechny šaty, které mi ušila. Doufám, že alespoň jeden z těch jejich výmyslů bude sám za to. No běž už. Já se tady snažím strašit. Snažím se tady profoukou komíny. A tohleto královské mládě mi tady pušuje do řemesla. Pořád jenom vzliká, haleká. Nic se jí nelíbí. Ona vlastně skoro až hejká. Ale já vím co. Už vím, Elzí. Pomůžeme hejka. Udělám na něj ty nejsmutnější oči ze všech meluzínek a on pro mě udělá všechno, jen abych se na něj zase usmívala. Hej, kau, měle sapán, meluzínku, tak už se to nese, princezno. Švadlenka vám posílá pěkné pozdravení. Snad už si prý nějaké vyberete. To si snad se mi děláš srandu, babeto, ne? Vypadám snad na to, že bych na sebe vzala něco tak hrozného. Ale co pak se vám žádné nelíbí? Ne. A či je hezky dál? A jestli se tentokrát do mého vkusu netrefí? Budeš je muset užít sama. No běž už. Laskonko, nač je tady zase takový hluk? Potřebuju klid, chci odpočívat. A vůbec, kde jsi byla? Dneska jsem zase obědval sám. Byla jsem se projít, protože náš kuchař umývá přesně. Máš mě
jenom brambory, ryby, to neumí něco lepšího, zajímavějšího. A co pak by naše jasnost asi tak chtěla? Je to zdravá strava, že jo, děti? Zelenina, maso. To se všude, slyšíš, všude se o tom povídá. Mám rybní plný kaprů, to nebudu dovážet hovězí, to snad chápeš. Jo, a mimochodem, nemám v čem chodit. Kdo povídal? Babeta. Tyhle ty šaty jsou staré a nemoudní. A co pak s tím udělá pan moudrý král? Tak, milá lásko, to za prvé. V těchto šatech tě každý hned pozná. No právě. Maminka, co se jich nanosila? No, a jak se jí líbily ty parády, co v nich udělala? A co s tím udělá pan král, děti? Co s tím tak pan král udělá? To asi neusnu kvůli tomu. Nejspíš nic, holka. Budeš se muset ta pánetu skromnit. Jinak to bude v životě pěkně těžké. Nic nemusím! Neboj se, králi. Já si poradím. Co to bylo? Vážně, u mě na zámku? Takhle si sem dovolí vlez? No ty já jí to teda vytmavíš. A vůbec, vás fonda byla drzá. Kde jsi, holka? Vy tady nemám rád. Ale to jsem já, tvoje Meluzínka. Meluzínka ze zámku. Je Meluzínka. Meluzínko. Ale co tady děláš v lese? U mě v nepohodlí. Ty asi něco potřebuješ. Hejkalku, zachraň nás. S tou naší vymýšlivou uhulákanou princeznou. Už to na zámku není k vydržení. Ani pan král si s ní neví rady. Pořád jenom nadává, stěžuje si. No, já už tam nemůžu ani strašit. No, ani vymetat komíny. Hejkalku, zachraň nás. Je, to nebude taky jednoduché. A jak bys si to jako představovala? To jí mám snad. Unést! To by bylo prý, no. A co bych tady s ní? Já, hejka, v lese jako měl dělat? Minule, když jsem sněl princeznu, tak mě bolelo břicho. A nebo ji snad mám učit dobrým lidským vlastnostem, poslušnosti, spravedlnosti. Aby si čistila zuby, dělala domácí úkoly a podobní nesmysly, no fuj! Třeba hejka, ty to učíš tak krásně. Meluzínko. Tak nikam pak nechoď, buď ty tady, jo? Víš, že po mně žádáš u nás princezny? Udělej to pro mě, zachraň nás. A někdo se pro ní určitě přijde. Kdybych já tě neměl tolik rád, Meluzínko. Fíjí.
Já už si s ní nějak poradím. Není to proto, ale nebuď na ní úplně zlý. Zámek vzbudit. Ale... Vítám někdo odnes princeznu. No, tak to povím klidně. Někdo nám unesl princeznu. Mondie! Tak mě toho zavolejte. Vyhlašte poplach. Dělejte něco. Já možná vím, kde je. Ne. V lese něco neustále nahlas hejkalo a tady se svítilo. Rád bych na vašem zámku přenocoval a ráno si vaši spanilou dceru prohlédl s vaším dovolením. No což, na ulici ven do zahrad vami tě nevyženeme, ale moje lastonka je velmi neobvyklé děvče. Má spoustu zvláštních nápadů. Konečně může si to dovolit, je to královská dcera. A má jednu maličkou vadu. Dnes v noci nám ji někdo odnesl. Snad to byl hejkal. Možná ho k tomu navedla Melozína. No, nelíbilo se, jak princezna tady ty své nápady publikuje nahlas. A ona pak nemohla v klidu kvílet komíně. A teď moje laskonka chudinka někde upí v lese. Je jí zima, že jo, to je jasný. Je jí tma je tam. Bojí se, no kdo by se nebál v lese potně. Má hlad, chudinka ani nevečeřila. A co kdyby nám ji tam hejkal naučil hejkat? No, co potom, jak já tu holtu vdám, že jo, hejkající princezna? Ale pane králi, tak si to tak neberte. No tobě se to řekne holta v lese sama a neberte se ale to. Ale určitě to dopadne dobře, uvidíte. No, co teda, co? Ale vy byste nám ji mohl přivést, když o ní máte takový zájem, co? Tak moment. Takové domlouvání
A já vlastně nevím, kdo jsi zač. Jsem princ Krasoň, syn krále Barnabáše, vládce ze země slunce, tam za 9 kopečky a 2 potoky. No ovšem, jestli se zdá povědomí, Barbie ho znám, je to můj starý kamarád z dětství, co my jsme se nadováděli mezi těmi kopečky a tak. A ty bys si troufnul na hejtala? Možná i troufnu, když mi potom svou dceru přislíbíte. Milí princi, já tedy nevím, jaké má hejtal podmínky k boji. Nikdy jsme spolu neměli žádné neschody. Ale doveď nám princeznu, babe, to tady jednání, doveď nám princeznu zpátky a je tvoje, jakože jsem král. Bez princezny láskonky se nevrátím. Toč slibuji, jakože se Krasoň jmenuji. A tady, abyste nezapomněl, co váš hejtalový vede. Hodně štěstí. Hodně štěstí. Hned zítra ráno vyrazím na cestu. S pánem Bohem. S Bohem. No, a my, pane králi, my půjdeme zase spát. Pojďte, tak. Budeme hajat. Naučím, hejkat, jak ti poručím, lesní panna bude z tebe, pohltí tě lesní nebe, tvůj tatíček na zámku nepozná svou laskonku. Sám, ale za svou neochotu si nezasloužíš ani ždibíče. Takže já o takové futajdy nestojím. Když si to hezky spapej sám. Já si tady radši najdu nějaké bobule, co tady najdu. Bobulky se milostivé zachtělo. Moc tady na výběr stejně nemáš. A navíc si je budeš muset natrat sama. Nic nemusím. Nemusíš. Nemusíš. Nepojíš. Ale stejně ti musím vysvětlit,
jak se taková hejkalova polívčička dělá? Vezmeme si gastro, pořádně velký. A potom vezmeme žábu, pořádně velikou. A pořádně zralou, nafoukneme jí bříško. Aby se nám dobře uvařilo. Přidáme ještě oči, levé oko pro chuť a pravé oko, aby to mělo říct. A nakonec tam přidáme celýho ježka, aby to píchalo na jazyku. Ale to nejdůležitější, musíme dát myš. A druhou, lesním myškám, vyvěsíme ocásky. Teď to všechno zamícháme. Dost už, to přece nemůžeš. To já to rozhodně dělat nebudu, já ne. Co nebudeš? Když nebudeš vařit, tak budeš zametat. Veš, tak je tady spousta listí, přebytečné hlíny, kamení a taky dost pelichám a koušou mě blechy. Tak pracuj, já si to potom zkontroluju. Ty by mohla být ta tatínka doma, a ne tady v Lešce. Slibuju, já už nebudu odmlouvat, já už budu hodná. A jsem z toho lesa pryč. Ten hejkal, to je takové zvíře. No já to tady snad nevydržím. Kde pak se mi ta princezna asi schovává? Tady to ale vůbec nevypadá, jako v lese uhejkala. Já jsem ještě nikdy u žádného nebyl. Tohle už je třetí doupě, na které jsem narazil. Prvním byl velký medvěd. Cože? A heleme se, koho pak to tady máme? Ty tady zametáš les? Nevíš, kde bych našel hejkala? Přišel jsem si pro princeznu. Tomu ale ty lesní ženo, ani nevím, co se jí zač, tomu nemůžeš rozumět. Já jsem jí nepoznal, jak je z toho lesa celá zvlčelá. To jsi ty? Ta rozmazlená, protivná a užvaná princezna Leskonka ze zámku. Rozmazlená, protivná a užvaná, jo? Ano. To od tebe teda vůbec není hezké. Přibyl se panu králi, že mu přivedu zpátky jeho jedinou dceru. Ale taky jsem mu slíbil, že až vás princeznu najdu, tak vás pěkně přetáhnu, abyste si ty svoje maníry do budoucna rozmyslela. Jenže to se mě nejdřív, budeš muset přijít, víš? Princezno! Toto je královské chování? Co se to tu děje? Máš už zameteno? Ty seš kdo? Tady nemáš co pohledávat! Tak, krasotínko, hulá, čeká tě tvá první lekce hejkání. Tak to tady ne, to ne, žádná lekce nebude. Jsem princ Krason a přišel jsem si pro princeznu. To si nejdřív, budeš muset poradit se mnou. Ty chci.
chceš se mnou bojovat? S tebou vždycky. Bude to velký boj. Budeme spolu soutěžit v hejkání. Ha, ha. A mě nemůžeš přehejkat, princi, protože já jsem hejka. A pozor. Kdo vyhraje, ten si může s touhle krasotinkou dělat, co chce. Ne. No. Dobrá, příšero. Budeme tedy bojovat. Když ale vyhraju já, princeznu si odvedu na zámek. A ty si zase odvedeš zpátky tu svoji meluzínku, která tohle všechno spískala. Tak co, příšero? Dobrá, ty krasavče. Krason bych prosil. Krasavec je můj kůň. Dobrá. Ty si nás pletou. Tak dobře. Vyhraješ, je tvoje. Nebo ji nechceš? Já chyme zavedeš mě tam. Slíbil jsem, že princeznu přivedu, tak bude boj. Jdem tedy boj. Tam se postav. Musíme hejkat stejným směrem, aby jsme měli stejné ozvěny. Blá! Já napočítám do tří a začneme. Kdo vydrží dále hejkat, podvádí si princeznu. Rozumíš tomu? Ano. Jedna, dva, počítat do tří a navíc tvůj hejkot je příšerný. No dovol. No můj hlas je krásný, maminka mi to vždycky říkala. Dobrá. Znovu. Napočítám do tří. Jedna, dva, tři. Zavřeš u toho oči a začneme hejkat. Jedna, dva, tři! Co to? Hej, tam tu prohrám! Jo, vítěz! Jak to se to... Tři! No, ty asi nebudeš tak sobecká princezna. No tak si ji vem. Tak tady chci mít svůj klid. A nezapomeňte mi zavolat meluzínku. Děti, už je to taková doba, meluzíta, která už se pletu, vlastně už na ní myslíš, mě už to tak bolí hlava, strašně. Co pak to nevidí, pánové?
Dones mi obkládeček a nějaký čaj. Už běží. Je, co se to zase děje? Meluzínko! Teda ani netužíš, jaké trápení jsi mi přichystala. A kde co jako mě z toho... Už se prosím mě nemrač. No. Ani babitě se takhle nevidí. A co víš, zadáváš si mám předy. Ano, to máš asi pravdu, ale jak ses tady pocitla, sama si svému vězniteli neutekla. Mám svého zachránce. Prince Krasoně. Vyhrála s Heikalem. A co víc, Heikal Krasoňovi slíbil, že si vezme Meluzinku k sobě do lesa. Jupi, fajn. Teda děti, sluší vám to. Vystřelím vám úžasnou veselku. Tatínku. Láskonko moje. Tak pojď už. To tam šli, ty sotva došli. Tomu se říká láska, pane králi. No, vždyť i vy jste býval mladý, co? Ale babeto, já stále ještě jsem. Meluzínko milová, všichni jsou tu spolu.